Dobrý den, naši sedmikráskoví diváci. Vítám vás u dalšího speciálu, našeho letního speciálu, kde se věnujeme Slunci a naší heliosféře. A já dneska můžu přivítat pana profesora Druckmannera. Dobrý den. Ahoj. My si tykáme, tak jako... Takže ahoj taky. Nebudeme si tady najednou vykat. Pan profesor je skvělý matematik, můžu to tak říct, a ty miluješ matematické zpracování obrazu. To je asi tvoje láska, ne? To je moje láska, dá se tak říct. Je to zaměstnání a koníček současný. A vlastně pro jako hodně lidí jsi známý tím, že děláš úžasné záběry zatmění slunce, nebo že vytváříš jako z těch dat, která si pořizují, fantastické portréty zatmělého slunce, respektive ne slunce, ale sluneční atmosféry. Kdy jsi vlastně tady k té myšlence, že bys mohl něco takového dělat, jako dostal? No, za to všechno může brněnská hvězdárna rok 1999. Já jsem chodil kdysi velmi dávno do klubu mladých astronomů. To bylo v době, kdy jsem chodil do druhé třídy. No a v té době jsem se dozvěděl na brněnské hvězdárně, že v roce 1999, což v té době bylo za 33 let, bude úplné zatmění slunce, které bude vidět v blízkosti naší republiky. Ne úplně u nás. A já jsem se tenkrát domníval, že bude vidět jenom v Rakousku a lámal jsem si hlavu, jak se do toho Rakouska dostanu, když se tam nesmí. No tak to mě za 33 let samozřejmě už bolet rozhodně nemuselo v roce 1999. No a v té době jsem zorganizoval takovou rodinnou výpravu ještě s několika kolegy prostě ze školy a tady z brněnské hvězdárny a odjeli jsme do Maďarska. No a tam jsem pořídil jako s takovým běžným amatérským vybavením nějaké obrázky toho úplného zatmění slunce. A i když jsem jaksi nic nepokazil, všechno bylo ostré, všechno to bylo dobré, tak jsem byl strašně zklamán, protože ty obrázky vůbec neodpovídaly tomu, co jsem viděl. Sice se líbily, jo, nechal jsem si z nich udat veliké obří zvětšeniny na stěnu a tak dále, bylo to fajn, do dneska visí u mě doma, ale rozhodně to nebylo to, co jsem viděl. No a začal takový souboj, že jsem si v rámci tehdejších možností počítačů a skeneru a tak dále začal s těmi obrázky hrát a celkem rychle mi došlo, proč to nemůžeme vidět stejně na té fotce. Prostě je tam obrovský kontrast, který nezvládne ani klasický film, ani digitální fotografie dneska. No a začal jsem to řešit tak, že jsem ty obrázky lepil dohromady v tom smyslu, že jsem si z těch obrázků bral jenom to, co bylo dobře a ten zbytek, co byl podexponovaný a přeexponovaný, jsem vlastně vynechal. No a pak tam sehrála docela velkou roli naše starší dcera Hana, která mě vyprovokovala v tom, že mi řekla, že jsi matematik, tak si snad do toho napiš nějaký program. No a jako vyprovokovala mě, dokonce se do toho i zapojila, protože já jsem jako jí říkal, no dobře, ještě to takhle vidíš, tak to zkus napsat ty. A čili vznikla z toho jakási taková současně trochu rivalita i spolupráce. No nakonec prostě jsem se domníval, že mám práci prostě na několik zimních večerů. No a pak se to nějak zvrhlo a protáhlo se to v podstatě na nějakých 23 let už. Vlastně jo. Až do dneška, že? Až vlastně do dneška. Tak ta metoda, ale jako co si vymyslel, tak ta samozřejmě se asi vyvíjela s časem, že to asi nebylo tak na první dobrou, že postupně se to zlepšoval. Ale jak jsem pochopil, tak vlastně se měnila i jakoby důvěra profesionálních astronomů k těm tvým výsledkům. Protože ze začátku k tomu přistupovali, takže to přece není možné, aby to takhle vypadalo. Já jsem od začátku žádné ambice, jako ve smyslu, že by to měla být věda nebo tak rozhodně prostě neměl. Takhle to rozhodně nezačalo a ani bych ze začátku se nedomníval, že by to mohlo dopadnout tak, jak to nakonec dopadlo. Ale prostě věnoval jsem tomu poměrně hodně času a jaksi velice důležitý moment v tom sehrál doktor Grigar, který prostě jednoho dne se mu poslal prostě CDčko s těmi obrázky a on mě prostě říkal, že bych ty obrázky měl jako někam jako použít, že prostě jsou zajímavý a že jsou jaksi, že nikdo nemá a já jsem to začátku považoval za něco takového společenského, že byl hodný, že mě chtěl udat radost nebo tak, ale pak jsem se přesvědčil o tom, že opravdu asi takové obrazy neexistují. No a snažil jsem se to použít naprosto naivním způsobem v astronomických vědeckých časopisech, kde jsem narazil prostě tvrdým způsobem a jak si odradila mě jedna recenze,
Ovšem v horším časopise politikám, já jsem si netroufal na ty dobré časopisy, kde mi někdo napsal, že prostě ty struktury, co jsou vidět z té sluneční koroně, je nutné verifikovat tím, jestli už to bylo někde publikované. A to mě jako matematika docela tak jako rozhodilo, protože jsem si říkal, definice pravdy je taková, že pravda je to, co už bylo publikované. To mě jako rozhodilo. Jo. No a přiznám se, že mě asi před 2 lety rozhodil jiný článek, taky to nebyl žádný pořádný časopis. Jo. Ale pobavilo mě to, že struktury viditelné těch obrázků jsou správně, protože jsou stejně jako na obrázcích Druckmillera, jo, což je úplně stejná blbost, protože předtím to byla definice správně to, co bylo publikované, teď správně to, co má Druckmiller. Jo. Takže byl to proces velmi pomalý, ale bolestný, ale prostě nakonec mně pomohlo to, že jsem se díky řady náhod seznámil prostě skutečně se slunečními fyziky u nás na Slovensku, potom ve Spojených státech, na Havaji a tak. No a vznikla jakási spolupráce, která funguje až do dneška. Tak na základě vlastně tvých jakoby výtvorů, tak určitě vyšla řada vědeckých prací, ale ty se dostali na obálky kde jako prestižního časopisu vědeckého, na Nature si byl, co si pamatuju. Ano, dostal jsem se na titulní stránku Nature, speciálně ta historie ohledně té titulní stránky Nature je docela zábavná, protože já jsem už od roku 2008, když jsem byl zatmění v Mongolsku, v poušti Gobi, věděl, že v té sluneční koroně existují jakési podivné struktury, kterým jsem vůbec nerozuměl, které vypadaly jako, řekněme, kroužky cigaretového dýmu. No a já jsem vymýšlel jednu fyzikálně nesmyslnou teorii za druhou, jako, že to jsou nabité částice obíhající kolem siločar magnetického pole, pak jsem si spočítal, že by museli mít téměř rychlost světla, aby to fungovalo. No prostě, dá se říct, bylo z toho jednoznačně vidět, že tomu vůbec nerozumím, jo. Ale vyprovokovalo mě to k tomu, že jsem začal řešit, co jsem to tam vlastně viděl. Spolupráce s Havajskou univerzitou a profesorkou Shadi Habal prostě mě umožnila, abych se tím začal zabývat jako už docela vážně, nikoliv jako ta totálně jako neznalý člověk. No a v té době, v tom roce 2009, kdy vyšel ten článek v tom Nature, tak na tom obrázku jsou ty struktury velmi dobře viditelné. No a když přišla ta možnost, že mě, jako se mě ptali, jestli dám svolení, aby to bylo na té titulní stránce, tak já jsem strašně váhal. A já jsem dokonce celou noc si e-mailoval s tou Havajskou univerzitou, jestli to tam máme dát. A protože na jedné straně to je fantastický být na titulní stránce Nature, a zase na druhé straně všichni uvidí to, co jsme nebyli schopni rozluštit a ukážem to všem, ale pak nakonec zvítězilo to, jsme řekli, tak dobře, tak bude to na titulní stránce Nature, tak to vymyslí někdo jiný, co to bylo. No a bylo to vyřešené velice jednoduše, protože ten grafik přesto tak šikovně přeplácel ten titulek, že ty struktury absolutně nejsou viditelné. A trvalo to až do roku 2014, to znamená 5 let, než se nám to podařilo vyřešit a než vyšel teda článek jako ve velmi solidním vědeckém časopise, který nabízí velmi pravděpodobné řešení. A jaké teda řešení? Že jsou to různé nestability plazmatu a jsou tam v podstatě i jaksi matematické modely, které zdůvodňují, že by to tak mělo vypadat. No a název dokonce vznikl taky zajímavým způsobem. Všiml si toho jiný takový prestižní časopis Science. No a ti mají prostě takovou rubriku, která se jmenuje The Choice, kde vždycky si vyberou nějaký článek, který vyšel ve vědeckých časopisech, který jaksi zviditelní, jo, že tam o ně napíšou. No a oni si vybrali ten náš článek, který jsem napsal s tou profesorkou Habal z té Havajské univerzity. No a oni ty struktury začali nazývat smoke rings. Prostě jako dali tomu název. No. Ten název se potom vžil, takže se tomu říká smoke rings. Jo. Takže vlastně tvé fotografie přispěly k poznání slunce a sluneční atmosféry trošku. Odhalení nějakou takovou nového jevu. Dá se říct, no prostě já jsem jakoby otevřel nějaké, nechci říct okno, to zní moc jako namyšleně, já to řeknu svýš okýnko, malý okýnko, které umožnilo zkoumat tu sluneční koronu zase trošku z jiného úhlu, než bylo v té době možné. Jo. Mm-hmm. Už v té době samozřejmě, když jsem publikoval tady tyto obrazy, existovala kosmická sonda SOHO, která pozorovala v té daleké ultrafialové části. Existovala sonda TRACE, jo, čili prostě bylo obrovské množství dat, ale ta viditelná část spektra, ta, která vypadá na první pohled, že je strašně jednoduchá, protože ji vidíme, tak ta kupodivu jednoduchá právě není, že je tam nutné odstínit je tu extrémně svítící fotosféru a to zatmění v tom unikát. No. Já musím teda říct, že řekněme, že jsem poučený laik, co se týká sluneční ekofyziky,
tak když v roce 99 bylo zatmění slunce, které bylo v Rakousku a Maďarsku, jako to úplná, ta úplná fáze, tak taky jsem právě, já jsem to teda neviděl, protože jsem byl tady na Hvězdárně, ale pak o dva roky později jsem viděl zatmění a právě jsem taky zjistil, že to, co vidím tím dalekohledem, je vlastně úplně než ty fotografie. A teprve pak, když jsi přišel ty se svými jako snímky nebo s svými obrazy, tak to jsi řekl, no takhle to fakt jako vypadalo, jako, tak to je ono, jako, že skutečně to je to jako obraz reality. Jako. No je tam problém v tom, že totiž fotografie má jiný princip než lidský zrak, takže bez toho matematického zpracování takové obrazy prostě vytvořit nejde. Přesně tak. No a ty jsi samozřejmě od té doby viděl spoustu zatmění a jak jsem pochopil, tak ty to zatmění nemáš moc rád. No nemám, protože ty expedice s výjimkou té první byly pro mě strašný stres. Totiž něco jiného je, když člověk jede na rodinnou výpravu s dětmi a bere to tak, že když to prostě pokazil, tak holt jsem to pokazil. No tak prostě je to smůla, je to řídký jev, jako ne vždy budu mít šanci možná to uvidět, ale prostě je to můj problém. Jenomže v momentě, jak to začalo vypadat tak, že jsem měl někoho, kdo byl ochoten mi na to poskytnout peníze, prostě sponzory, tak už jsem cítil zodpovědnost. Už jsem cítil prostě zodpovědnost, oni mi na to dali peníze, já to přece nemůžu pokazit. No a ještě horší zodpovědnost začala být v okamžiku, když jsem začal spolupracovat s Havajskou univerzitou, která od, řekněme, expedice v roce 2009 v podstatě všechny ty expedice, na které jezdím, financuje, tak jsem cítil naprosto nesnesitelný stres prostě z toho, že jim to pokazím, jo. A ten stres je opravdu strašný. No a ještě, když jsem do toho vtáhl vlastně postupně kolegy u nás na Ústavu matematiky Fakulty strojního inženýrství VUT v Brně, tak ten stres se ještě zhoršoval, protože vlastně můj kolega Pavel Šterha dělá software k tomu, jo, a on je taky ve strašné situaci, protože když tam dá jediný chybný příkaz, tak to třeba celé zhavaruje. Jo? A teď já jsem zase cítil zodpovědnost nejenom za sebe, ale vlastně za všechny, že jsem to celý spískal. Takže postupně se to stalo takový jako pro mě nesnesitelný, takže v roce 2017 na úplném zatmění slunce ve Spojených státech jsem řekl, že to je poslední expedice, což ovšem neznamená, že bych na ta zatmění nejezdil, ale už nepojedu s tou hlavní expedicí té Havajské univerzity, tam jsem prostě poslal už v budoucnu vždycky ty mladší a méně opotřebované kolegy. Co nemají takové nervy, ne? Což, no a hlavně oni to možná tak strašně neprožívají. Jo? No a já jsem na těch zatměních už byl v podstatě na jiném pozorovacím místě, kde jsme měli taky svůj program, který měl smysl, ale už to nebyla prostě gigantická akce s 20 přístroji a desítkami počítačů, ale prostě bylo to jedno pozorovací místo, 3 přístroje, 1 počítač a tak dále. Ještě teda řekni, aby jako diváci měli představu, když se tady jde ta velká expedice, kolik vezete přístrojů, jako aspoň hmotnostně nebo objemově? Kdybych vzal tu expedici v roce 2017 ve Spojených státech a potom víceméně stejně vybavenou expedici v roce 2019 do Chile a Argentiny, tak typicky ta expedice veze 2 tuny materiálu. Takový kontejner celé jako... No to se je letecká, letecky dopravený, jo, prostě nějakou doručovací společnosti, ale řekl bych, to je ještě idylická část, která přijde těmi doručovacími společnosti, protože to stojí pouze peníze, dá se to prostě do nějakých beden, je to kvalitně zabalené a tak dále, či to je dobrý. Ale horší je, že citlivé přístroje se vozí v příručních zavazadlech, a to je naprostý horor průchody přes letiště, jo? Protože ty přístroje jsou podezřelé. Jo? A já speciálně, když jsem jel do těch Spojených států, tak jsem pořád čekal, že skončím se želízkama na rukách, že prostě oni uvidí černou krabičku, ve které jsou 2 baterky a vedou z toho dráty a to je zlé. No, takže to je dobrodružné. Je to dobrodružné, ale upřímně řečeno, rád bych si to dobrodružství odpustil. Jo. A já mám ještě takovou poslední otázku, to se ptám všech. Kdy se rozzáříš jako sluníčko? No tak já bych řekl, že sluníčko zářím pořád. Jo. Já bych řekl, duševní rovnováhu beru ze 2 věcí. Jedním je tady to hraní si s těmi obrazy, což je současné mé zaměstnání. Já to učím studenty na oborech třeba matematické inženýrství, já přímo učím to, co používám. Čili to je věc, která mě opravdu baví, a když bych dávno mohl být v důchodu, tak prostě učím studenty rád a je to pro mě opravdu něco, co mě naplňuje, že zářím, jo, jak jsi řekl. No a druhá věc je sport. Jo? Prostě bez sportu si život nedovedu představit, protože ta matematika potřebuje nějaký druhý protipol.
Dřív to byly hory, mačky, jo, čím vyšší, tím lepší. Mám štěstí, moje žena se mnou sdílí tady tento koníček. No a teď je to přehozené všechno na horská kola, jo, takže prostě nějakých 5-6 tisíc kilometrů ročně na horském kole. A dobrý. To je to, co mě umožňuje, abych zářil. Tak, já moc děkuji za tvůj čas a za to, že jsi nám povykádal jenom takový drobný střípek ze svých zážitků a projektů spojených se zatměním slunce, protože věřím, že bychom o tom si mohli povídat celé hodiny a hodiny. A přátelé, než se rozloučíme, tak zapište si do deníčku, že v srpnu roku 2026 nastane úplné zatmění, kam můžete vlastně dojet autem nebo dokonce dojít pěšky, protože bude vidět ve Španělsku a v Portugalsku. A někdy příště, třeba za týden, opět u našich speciálních semikrásek na sklanu. Takže děkuji, ahoj, ahoj a nashledanou.